Jednou mě taky naštvali, to jsme byli, měli mejda, upejkali jsme kuřata. A teď já jsem tam hrál, jo, hraju. No ono nás tam bylo asi 20, jo. Ono tam bylo asi 12 kuřat, jo. No takže na každého měla přijít půlka, že? No a teďka najednou si vzpomněli, ty prej se ještě neměl, viď? Tak na, tady máš křídlo. Já povám, tak víš to, tak to křídlo, ať si sežere ten, kdo sežral celý kůře. Tak ať si sežere i to křídlo. Zbalil jsem harmoniku, sedli jsme do auta a odjeli ještě s jedním kolegou a odjeli jsme pryč a tu. A to mě naštvalo. Když jsem já šel tou putinskou branou, dívali se dvě panenky za mnou a volali študente. Ti malí previante a volali študente. Ti malí previante. V 11 letech jsem se prostě začala učit sama, že jo. No a v Dobružce tam byla taková paulač, tam, kde jsme bydleli, a na konci byl záchod. No a já jsem s tou harmonikou chodila na ten záchod, tak se smáli, protože tam vedle takhle dole byla dílna sedlářská a chlapi vždycky otevřeli vrata, říkali, aha, Jiřina hraje, a já seděla na záchodě. No, protože jsem, zkrátka jsem si to zkoušela všelijak, že no pak už ty písničky ušly sami od sebe. Když byla jsem malička a do školy chodívala. Tak já jsem měla 4 sestry, že? No bratr 16 bylo. Maminka taky moc dobře zpívala. My jsme zpívali všechny. Sestra ploukla buben, bratr hrál na housle, já jsem hrála na harmoniku. A když bylo takhle v neděli, tak druhý sestři říkali, jděte koncertovat, my umejem nádoby, že jo? Tak jsme vždycky měli takový dýchánek po hovědě v neděli. C, D, E, F, že no a teď jsem to zmáčknul a teď zas další. To jsem viděl, že to jde o jednu klapku dolej, no tak jsem to zmáčkl dolej, no a zas nahoru, že, no a zas dolej. A teď jsem si zase to spočítal, kolik potřebuju na tuhle notu, že? Tak jsem to odpočítal a zase jsem to zmáš. No a takhle jsem hrál první písničku. No já jsem harmonikář, ale samouk jako. Já nejsem nic jako vyučenej to. Já všecko jenom čistě, jak podle sluchu, jo? Co jsem slyšel, tak jsem si odposlouchal, no a pak jsem to zkoušel. No a právě tím sluchem, tak jsem se naučil všecko z paměti. Já jsem noty celkem neznalý, když jsem se učil jako mladý kluk ještě na housle. Takže jsem houslovy noty znal částečně. Ale Bčka nebo křižky, prostě tóniny různý, ty mě dělali potíže. Když mě řekne, kdo budeme hrát v Esdur, tak já jsem říkal, to mě nic neříká, to je jeden křížek, nebo dva křížky, nebo Bčko, nebo co to je, že? No to mě museli vždycky vysvětlit, jo, je to v tomhle tom, no, tak mě to zahrej, já jsem se chyt, pak jsem mohl hrát teda. Zkusíme. Měl jsem asi 8 koncertů, prostě nás byl celý takovej komplex, bylo piano a housle s pianem a doprovod. Z toho pak jsem toho nechal, poněvadž jsem měl tvrdý prsty. Já jsem nestačil na těch houslích vymakat tu rychlost, tu 2/32, jo, to muselo být jedna doba a 2/32, no tam vymakat. A na to jsem neměl, tak jsem to prostě nechal bejt. No a od té doby jsem si zapamatoval ty noty, no a začal jsem s tou harmonikou. Je tady škoda ještě něco dělat,
když se něco dělá, tak tam žádnej nejde, a když se nic nedělá, říkají, ono se tady nic nedělá, ono se nic nedělá, a když se něco dělá, tak tam žádnej nejde. Teď to sedí všechno u televize, že jo, a na tohle už prostě není zájem. Kdo má rád tu českou písničku, a říkám, a proč by si ale nemohli udělat na ten jeden večer, když se něco dělá, že když se to dělá jednou za rok, proč oni se nejdou podívat? Když těch lidí tady je pár. No to jsem byla na MDŽ, tenkrát jsem byla denně někde jinde. To jsem byla mladší, to jsem to vydržela, teď bych to už nepořídila. O nic jsem nemusela pít, vždycky říkají, ženská, vy jste muzikant, teď nic nepijete. Láska nehněvaná není milovaná. Když takhle někdy jedu, tak se ke mně lidi a říkají, paní, vy jste nám hrála, nebo vy jste byla tam a tam. Oni si mě pamatovali, já je ne. Tuhle jsem taky byla jsem ve Valu tady u Dobrušky, tam dělali nějaký kramflekový hody, tak jsem tam byla taky hrát a seděla jsem vedle nějakého pána, on mě říkal, paní, vy se na mě nepamatujete, vy jste mě hrála na svatbách, je to 11 roku, ale už jsem zase rozvedenej. Velká škoda, že já jsem se nemohla učit na tu chromatiku, že to bych asi tady v Olešnici nebyla. Mě to hrozně bavilo, ale bohužel nebyly na to finance. Chuť by byla na to byla velká. Nedopadlo to. Já nevím, jak bych to řekl. Byli takový jináči, no, přátelštější takový víc. Dneska už každý kouká pro sebe víc, hrabat. No, to už není už ta soudržnost taková. To sousedství už není takový, jako bývalo dřív, že se sešli na návsi tamhle a pokecali mezi sebou, že? No, dneska ne, dneska každý je zalezlej doma většinou. No, i taky přijeli třeba na pouť, tady přijel kolotoč a střelnice, houpačky a nikde nikdo. Ten říká, co pak oni tady nejsou žádný děti. Já povám, že tady je děti, jenomže nikdo, každý jim je línej dát korunu na ty houpačky. No, oni radši je nechají doma. Kde pak je to moje zlaté mládí? Odešlo všichni kamarádi, na světě už nemám vůbec nic, ještě kámen se ve vodě obrátí, mládíme se víc nenavrátí. Ze začátku jako jo, to jsem vydělal. Pak ale už jsem si musel útratu platit už sám, to už mě ani tu útratu nezaplatili. No tak jsem povídal, to se vykašlu na to, abych já bavil druhý a ještě si to platil všecko. Tak jsem to nechal a začal jsem se bavit taky já. Odejdu do cizími, hledat. Jo,
já mám všechny ráda. Teda měla jsem hrozně oblíbenou písničku La Paloma. To jsem ještě neviděla, moře. Že jo, když jsem pak byla u toho moře v Holandsku, tak se mě to jsem si tak na to vzpomněla. Abych vám řekla, já jsem taky hrála 4x na hřbitově za harmonikou. Totiž oni nechtěli hudbu a to byli Němci. No a to byla písnička jako tady jako o tom kraji a má to moc hezkou melodii. No, když se to i farářovi líbilo, bylo to moc hezky, tak tam byli Češi a i ty tekly jim slzičky. Bylo to moc pěkně. Jedna paní byla na tom pohřbu, když jsem hrála poprvé a říkala, ty, až já umřu, tak mě musíš taky zahrát. Já jsem pál, jo, beze všeho. No, ale opravdu ona zemřela, ten syn přišel, ona mu to připomněla. Nezapomeň za Jiřinou, ona mě slíbila, že mě zahraje na hřbitově. Čechy krásné, Čechy mé, duše má se touhou plné, kde ty naše hory jsou, zasnoubeny s oblohou, kde ty naše hory jsou. Zasnoubený s oblohou a s nebesí, kde přemýšlí na plesí, tam, kde se nám hory schází, tam nás Pán Bůh provází.